rybička. Malý nožík s velkými vzpomínkami. Je ale také symbolem. Symbolem prvního opravdového nože. Symbolem důvěry, kterou do nás vložili naši rodiče, když nám jej jako dítěti darovali. Symbolem zodpovědnosti a nekonečných možností. Symbolem cestování, příběhů a zážitků. Symbolem tvorby a pomocníkem v každé situaci. Symbolem řemesla a tradičního českého výrobce. Symbolem krásy, kterou lidská tvorba dokáže stvárnit. Symbolem lásky, s jakou je používán a díky které vznikl. Rybička je malý nožík, který nám už desítky let dokazuje, že někdy malé věci jsou tím největším úmem. S láskou k rybice.